Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, prázdný čtverec, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku, spočítej a napiš. Tak, nejdříve budeme číst a budeme pracovat přesně podle tohohle zadání. Tak čteme. Elianu mine 5 branek a poté mine 4 branky. Asi jezdí nějaký slalom, ale nevím, té se moc nevede. Tak teďka tu otázku, kolik Elianů minula celkem branek dohromady? Tak jak to bylo? Jdeme spočítat. 5 nejdříve branek minula a poté, takže musím přidat, plus ještě 4 branky. 5 plus 4 rovná se 9. Výborně, takže jsme spočítali a teďka zapíšeme odpověď. Spíše ji doplníme. Ela mine 9 branek a zlatá medaile jí míjí. No, to se nedivím, když jela asi všude možně, jen ne mezi brankama. Fajn, vyměním si pastelku a zkusím stejným způsobem, postupně podle tohohle zadání, vypracovat další slovní úlohu. Takže nejdříve číst. Máme 9 branek. Je, Pepa Tuma minul 0 branek. Tak, ale na co já se zeptám? Kolik branek Pepa Tuma neminul? Tak to jdeme spočítat. 9 branek máme, minul 0, takže bez nuly, rovná se, 9 bez nuly rovná se 9. Vypočítali jsme, odpovíme. Odpovíme, doplníme odpověď. Pepa neminul 9 branek a má zlatou medaili a pohár. Projel všemi brankami, protože 9 jsme jich měli, 9 jich neminul, no tak to byl určitě nejlepší. Tak a tu třetí, zkuste sami a pracujte podle zadání. Přečtěte, utvořte otázku, vypočítejte a zapište, spíše doplňte tu odpověď.